Takže já vás vítám, dámy a pánové, u této jedinečné reakce na kanálu Supamob. Je tu opět vaše oblíbená dvojice Kylo, what's up? A Horeino, what's up? Yes. Dneska reagujeme na FNLa a Esposita. Nereagovali jsme ještě na ně? Myslím, že ne, akorát v tom, myslím, poznejte deka tak tam byli, no. Ale jo, já jsem si právě říkal, že někde jsem už, že už jsme na ně. Já je teda upřímně neposlouchám jak, nevím, neposlouchám to, ale třeba mě dneska natchnou, nevím. Ale jak říkám, jako respektu, pohoda, vnímám je tady, ale nevím, jakože neposlouchám všechno upřímně, a, nebo většinu. Jasně. Nebo možná většinu poslouchám, já nevím, těžko říct. A tyhle zrovna ne. Ale tyhle zrovna ne, přesně tak. Snažíme se z toho nějak hezky vybruslit prostě. Dobrá. Já si celkem jenom, mě se celkem jako líbí, jo. Mě jako FNL, jestli si to nějak baví, jo. Jo, jako já spíš na ně jako nemám nějaký názor, jako. Není to o tom, že by se mi nelíbili. Tak jo. Track je globál, byste tady věděli. Track globál. Jsem četl Bubliflex. To tam bylo, Bobby? Bubiflex. Bubiflex teda. Vanilla music. Bubiflex. Nice. Zajímavý je ten klip, vypadá tak jako americká kriminálka. Česká kriminálka. No jako americká v českém prostředí. Řekl jsem to jednou, řeknu to znova. Jedinej co smrde dělá to global. Pobije kila, má oheň jak satan. 90 kilo tvrdějš jak titan. Popal kekela, protočil kola. Chtěli mě hrotit a dostali kontra. Universal Music podepsal kontrakt. Bubi má rap, co je tvrdě jak Beskar. Universal podepsal kontrakt, jako přestup. No, tak. To je smlouva. Jo, tak jasně, jakože tak jsem se tady hodit a formalovat, že to tak. Jako jo, to mě nenapadlo upřímně. Jo, jasně, on to na to referuje. No jasný. Trošku, protože on se vlastně dotýká fotbalu, že? Určitě, no. Nemluvím moc jsem jak Witcher, brosky to má, nezapínáme vítr. Zatímco ty píšeš hodna na Twitter, má fově gampičo, zmáčky jsem trigger. Já jsem ten passer, 10 000 kolem pasu a nejlepší bars jako Ice Cube. FNL bouchne jak Beirut, na tenkým ledu pičo Milan Hejr. Kdyby má passion, jsem se snad našel, posta je dotěrná, asi jak kašel. Prej máš námitky, na to ti serem, dej jsem svou trávu a my už s fosrem. Chcou se prej měřit, no nesahaj pokok, pak je pod káma, jsou ticho jak zbytov. Tráva je zelená, krokodýla kost, Bubi má vížena, vidí až za rok. Holka mě se jak Imhotep, udělám se jí do ksichtu, vypadá jak Fetty Web. Musel být bipíča, aby... Vypadá jak Fetty Web, vypadá? Jo, já vím. Ale mám to, mám to oko. Špatný oko. Vím, jak vypadá Fetty. Že udělal se na... Holka mě se jak Imhotep. Udělal se ní, vypadá jak Fetty Web. To je šílený. Na ten když nahrával odpověď, jeden mi Gucci je bad Valentino. Víš o mě hovno samej Pinokio, tvoje kunda na hoře bez jako Cabrio. Se mě poladit, pičo, nejsem rádio. Všichni mi zbrdi jsou ready to action, funnel a zone, pičo, Age of the Titans. Vemu tu čupku a hrábnu jí do strun, dá mi dik do huby, asi jak Magnum. Beru to na sebe i mobile, oni jsou vzadu jak v opozice. Hej, se má zelená brokolice, můj vidí roztrne průduštice. Zmrdě. Kdybych měl srdce ty pičo, tak nedávno vyskočí skala. Měl jsem mu jenom na jednu noc. Kurva mě chtěla hned ukázat doma, pivo mě pomalu nedává stav, všechno pravda, klidně dám poligraf. Junkie ten automat krmí už od rána, takže dolítnu a vyberu guap. Nemám čas řešit, Bubi je busy, bylo to shady a teď je to legit. Bezesný noci a předvídám kroky, nechtěli dřív a teď budou prosit. Počítám profit, odpálím džuby, co pošle mě dopryč, vidím tu závist. Jediný na co se zmůžou je blocklist, Bubi má top shit, už mám dost potkanu s moje flow, pičo nemocná jak Pripyat, zmrde jsem bomba a začínám tikat, znám je každej malej zmrt. Moje flow nemocná jako Pripyat. To je toho Černobyl. Yes. Jako KitKat, její prde oškem na té jako ryba. Nikdy se nezměním, já nejsem fashion. Smažky se rozpadají jak Michael Jackson. Udík nám do hudu, dostaneš les. Nikdy se nezměním, já nejsem fashion. A smažka je rozpadá jak Michael Jackson. Se rozpadá jak Michael Jackson, hej, tak jako... Dobrá nálož. Baví, baví. Yes, oni to umí, oni se s tím umí hrát. Slušný, slušný. Jsem kurva mi dala smoke jak Stephen Wesson. Jo, to bylo jako hodně rychlý. Dáme to ještě jednou? Můžem. To bylo jako rychlovka taková. You are now listening, Vanilla.
Řekl jsem to jednou, řeknu to znova. Jedinej cel smrde dělá to global. Popije kila, má oheň jak satan. 90 kilo tvrdější jak titan. Popal kekela, protočil kola. Chtěli mě hrotit a dostali kontra. Universal Music podepsal kontrakt. Bubi má rap, co je tvrdě jak peskar. Nemluvím moc, jsem jak Witcher. Brosky to má, nezapínáme vikr. Zatímco ty píšeš hodna na Twitter. Mafové gumpy, čo zmáčky jsem tracker. Já jsem ten pasr, 10 000 kolem pasu. A nejlepší bars jako Ice Cube. Funnel bouchne jak Beirut. Na tenkým ledu pičo Milan Hayden. Má passion, jsem se stát našel. Bouchne jak Beirut. FNL. FNL zone bouchne jak Beirut. Jsou tam zajímavý reference, no, na různé události. Aktuální. Yes. Například. Nebo aktuální, no, tak Beirut, tam se stal ten výbuch tak před rokem. No, vlastně. To, už je, to, ty vole, to už je vlastně dlouho. Jako. To už bylo. No, možná rok a půl, já nevím. Pohta je dotěrná, asi jak kašel. Prej máš námitky, na to ti serem. Dej sem svou trávu a my už sfotrem. Chcou se prej měřit, no nesahaj pokok. Pak je pod káma, jsou ticho jak zbytov. Tráva je zelená, krokodýla kost. Bubi má vyžena, vidí až za roh. Holka mě saje jak Imhotep. Udělám se jí do ksichtu, vypadá jak Fetty Wap. Musel bych být piča, abych na ten tvůj dis nahrával odpověď. Jedeme Gucci, jebat Valentino. Víš o mě hovno, samej Pinocchio. Tvoje kunda na hoře bez jako Cabrio. Chce mě poladit, pičo, nejsem rádio. Všichni z Brdi jsou ready to action. Funnel jsem, pičo, Age of the Titans. Vemu tu čupku a hrábnu jí do strun. Dá mi dík do huby, asi jak Magnum. Beru to na sebe i mobile. Oni jsou vzadu jak v opozice. Hej, se má zelená brokolice. Můj vidí rostrné průdušice. Zmrdě. Kdybych měl srdce, ty pičo, tak nedávno vyskočí skala. Měl jsem mu jenom na jednu noc. Kurva mě chtěla hned ukázat doma. Pivo mě pomalu nedává stav. Všechno pravda, klidně dám poligraf. Junky ten automat krmí už od rána. Takže dolítnu a vyberu guap. Nemám čas řešit, Bubi je busy. Bylo to shady a teď je to legit. Bezestý noci a předvídat. Je drstý, to vlastně nemá ten, to vlastně nemá refrén. Oni se vlastně tam střídajou a to je jako málo tak trochu, jako dá se vidět, jako že se jede prostě jenom, každý tam dal svůj, to svou sloku a střídají se vlastně na tom. Že? Třeba mohli jsme to vidět na tracku Sergej Barakuda a ten Sensei, ale tam vlastně byl refrén. Yes, no, vlastně. Tam je refrén, ale střídají se. Jo, jako není to tak, tak třeba Kawasaki, tak Kawasaki nebo hodně Izo a Nik, tak jasně, to, no, jsou, to dělali, oni to dělávali hodně. To, že mají tu... Vlastně teď mají to album, tam to je taky. Ale, no. Ale jako mě málo, přišlo, že když chceš jako takhle, toto je dobrá cesta, jako, že tak společně jdete. Ale vím, že to jako, když jsem to poslouchal poprvé, tak to strašně jako rychle uteklo. Mně přišlo. Jo, to jo. Ale všimni si ale, že i v tom rapu má, jako fakt, je tam prostě vidět, že se ti mnohem líp roste, když máš nějaký rapový parťáky. No jasně, tak o tom to je, no. Že, no ale tak někdo třeba, jako podívej se, třeba ten Maniak je zrovna takový sám. No však je, no. To, že byl v tom ty nikdy, ne? No já... Vydává po tím. Ne, on byl v Big Bossu. No Big Boss. Ale... Big Boss vlastně, no. Ale... To prostě nepočítám. To nebylo jako, že by měl tam nějaký ty jako parťáky vyložit. No řekl jo, tak ale o tom to je, že jo, to ten jako... Že všimli si, že oni samostatně by to měli těžší, nebo aj to čurá klik, ale prostě dohromady. Oni vytváří takové věci, že to prostě jde. Jasne. A tady to cítím taky, že prostě... Jo, mega že to dobrá cesta. Mega dobře to funguje, no. Je to tak, je, potvrzuje se, že ve dvou se to lépe táhne, nebo ve více lidech. Tam kroky nechtěli dřív a teď budou prasit. Počítám profit, odpálím džuby, co pošla mě dopryč. Vidím tu závist, jediný na co se zmůžou je blofist. Bubi má top, šit už mám dost potkanu. Moje hloupičo nemocná jak Pripyat. Zmrde jsem bomba a začínám tikat. Znám je každej malej zmrt jako KitKat. Její prde oškem na té jako Ripaj. Nikdy se nezměním, já nejsem fashion. Smažky se rozpadají jak Michael Jackson. Budík nám do hůdu, dostaneš lesen. Kurva mi dala smoke jak Smith & Wesson. Jako, no, jako dobrá, no. Jo, jo. Ty vole. Not bad, no. Mohl by třeba nějaký diss být na scéně, no, hodně. On tam aj rapoval, že by byl píče, kdyby ti odpověl yes. Na tvůj... A třeba tak čurák klik, jako kdyby se to ti dva jako ty skupiny jako disovali, to by bylo drsný. Jedno by to, jako by to jako, hypovalo by je to, že oba. Jo, a jako... Číslova, určitě by to bylo jako sledovaný, no. Víš, jak vystřelil Maniak, že jo, s tím se, rozdíl je, já teda mám rád Čuráklík, teďka za poslední dobu jsem si extrémně tu skupinu jako oblíbil. A jako tam jim to věřím, nebo jako tady prostě nevím, tady je neznám. No jasně no, tak jestli je neznáš, tak nevěříš, jo. Ne, neříkám, že nevěřím, to vůbec ne, ale prostě... Nevím, jsou jako takový... To jako já tak jasně, tak je jako sleduje, že ne, nevím se k tomu. Jo, to už jako určitě, tak to by nerepovali, že jo.
Jo, myslím, jako, že určitě jo. Jo, však jo. Ale jako s ním jako mnohem profesionálně, že, jako, že tam to se jako čurák ligeru jako mnohem něco jako uleťácky, že jo, to je jako úplně. A tak oni to mají na tom postavený. Jasný. No, však jasně, toto je jako, tváří se to jako víc profesionálně, že jo. Je, asi jo. Je asi to, určitě, no. Dává to jako mnohem víc jako hlavu jako, a patu. No, jo, asi jo. Máš pravdu. Jo. Ale jako čuráklík jsou takový... Já tak to jsou uleťáci, jak to ale je. Jako ty klipy vlastně jsou pro, jako nebo teďka ten, jako takový originální. Já jsem kdyby udělal jako nějakou vážnou věc, tak si říct, že to je jako... jako ty čuráci. Ty vole, to mě zajímá, jestli někdy třeba přijdeš, si řeknou, pojďme to změnit. No, něco jak ten Mariak no. Třeba, jenom kurva ty drogy nás zabíjí. No jo, to je jako pravda, jako jak to vydrží, že jak to dlouho jako můžou dělat tady ten svou tvorbu. To je téma na další track hodně. Zpět k FNL-ovi a Espositovi. Jo, za mě cool, ale... jako baví. Baví, říkám, neznám moc vlastně jiných jejich věci. Možná doučím, uvidíme. Měl bys. Ale musíte je, že ten Esposito má takový fakt mega specifický hlas, ani bych jako neřekl jako rapovej. On tak jako šišle úplně, že to je fakt jako hustý. To jo, no. Je to by tady neřekl, že by mohl rapper. Jako neřekl, že... Ale jako... Vyšlapal to a ukazuje, že je dobrý rapper. Yes, asi yes. Můžeme jenom doufat jejich postup nahoru. Jo, jako přeju. Přeju. Oni jsou z Brna, myslím, no. Jak když někdo dá na Facebook prostě, že je zamilovaný, tak přeju do komentářů. Přeju a yes. Šťouchám dopředu. Šťouchám dopředu, ať se daří. Těšíme se na další reakci, rozhodně. Takže yes. Tím bych to uzavřel. Yes. A dej like a follow a subscribe, subscribe na náš channel, follow na naše Instagramy. Supa Session má teď Instagram, Supa Session je naše... Zvěrstva. Tak. Tam se dělou zvěrstva jenom. Takže no, to, asi ne takový jak třeba na čurákový koncertu, ale... Nesede se tam a nehazí. Ale rozhodně ne. Kulturně jako zabavíš se prostě, ožereš se hlavně, to je podstata... Ale nejenom. To je podstata bytí, ne přece. Yes. Tak ještě, že YouTube není tak cenzurovaný. Dobrý, tak jo, zatím čau. Čus.